V dnešní etické knihovně si můžete poslechnout myšlenky řeckých tragiků o pravdě, moci a právu. Nejvíce stále platných myšlenek i filozofických úvah se zachovalo z dramat Aischylových, Sofoklových a Euripídových. Jsou mezi nimi samozřejmě rozdíly, zatímco Aeschylus a Sofokles viděli v dramatických konfliktech především střetnutí člověka s božským řádem a s osudem, jejich mladší vrstevník Euripides už představuje novější myšlenkové proudy. Ty hledali podstatu konfliktů hlavně mezi lidmi samotnými a snažili se dát člověku nejen sílu, ale i širší rozhled a také dávku sebe důvěry aby si uvědomil, že řešení konfliktů je především v lidských rukou. Vybrané citáty uvádíme samozřejmě se jmény autorů, někdy jsou přeloženy z celých her, jindy jen z dochovaných zlomků. Z překladu Zdeníka Vysokého připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Somr. Etická knihovna. Aischylos jsou prostá slova, jimiž pravda hovoří. Sofokles, lež nikdy žádná nemá dlouhé trvání, Buď klidné mysli, s pravdou nikdy nechybíš. Kdo potěšení jenom v řečech nalézá, Sám necítí, jak okolí je na obtíž. Jak nabrat pěkná slova z činů nepěkných? Kdo proti zlému odvážně se postaví, má stejně pevnou mysl jako přímou řeč. Euripides je krásná volnost, která stojí za pravdou. Je pevnější než zákon čestný charakter. Její slova nikdy nedovedou přetvořit, však za to zákon často řečník dokáže tak sem tam kroutit, až jej zcela rozvrátí. Co zlého lidem natropila pomluva? Kdo mluvit nedovede, často podléhá, byť sám měl pravdu tomu, kdo je výmluvný. Je nepřípustno říci pravdu otroku, když tato pravda není pánům právě vod. Když na světě je možno přesvědčivě lhát, pak musí platit také případ opačný, že mnohá pravda zdá se lidem nepravdou. Když špatní mohou jednat zcela své volně, tu nesnadno se mohou dobří upravit. Když nejisté, co dnes je, máme za jisté, je nejisté zas, co je jisté skutečně. Jak lehce odvykl by člověk chvástání, jen kdyby slova podléhala zdanění. Však teď, když může každý z hlouby éteru slov vážit, co mu libo, lehkomyslně si hraje s pravdou selží. Nic to nestojí. Jonos, sám sebe poznej. Zní to zcela prostince, však dokázat to dovede snad jenom Bůh. Neznámý básník, mám v nenávisti rozdvojené povahy, jež krásně mluví, nepřátelsky jednají. Krytias Zlá věc, když hloupí myslí, že je mudrcem. Sofokles je moudrý vladař, obcujeli s moudrými, když špatnost radí, rychle cíle dochází, víc zmůže rozum, nežli zmůže násilí. A kde moc a právo trvá v pevném združení, zda silnější lze nalézt ještě dvojici. Euripides, dost slov má vždycky každý tyran po ruce, Ať bídně skončí všichni, jimž se zamlouvá, buď tyranie nebo oligarchie. Je nade všechny jiné statky svoboda. I kdo máš málo, stále dost si zámožný. Když špatnému se v obci daří výborně, tu ohrožuje mysle lepších nákazou. Vždyť vidí příklad, že se špatnost výplácí. Chajrémon, když moc nás nutí, těžko hrdost zachovat. Neznámý básník, jen spravedlnost nelze lidem uprosit. Kdo činu nebojí se, slov se neleká. Kde nestoudnost má zvůli, tam je hanbou stud. Bůh žene špatné na soud spravedlnosti. Kdo druhému se chystá úskok nastrojit, sám sobě skrytě připravuje nástrahu. Euripides Když špatní lidé sklidí úspěch na světě a mají zvůli, nemusí se trestu bát. Své libovůli podrobí svůj každý krok. Kdo nalup lup výjel, bez trestu se nevrátí. Sofokles, kdo špatně jedná, ať tež nese důsledky. Být spravedlivý ze všeho je nejhezčí. Být zdrav to ze všeho je nejprospěšnější. Svých tužeb dojít, to je nejpříjemnější. Ta obec nebude mít pevné kořeny, kde rozvaha a právo v prach se zašlape, kde podlízavý žvanil bodec podlosti svou rukou chopí, aby obec spravoval. Neznámý básník, nic nesprávného zraku bohů neujde. Jen hlupák, jenom příliš lehkověrný muž si ještě myslí, že se bozi spokojí i bez kostmi, žlučí spálenou a vděčně tohle přijmou jako čestný dar. Euripides, jen spravedlivý u lidí i u bohů si uchovává nesmrtelnou památku. Chtít oslavovat lidskou urozenost je zcela pošetilá řeč. Už od pradávna, hned jak vznikl lidský rod a matka země sformovala člověka, všem sama dala stejný vzlet i zjev. Nic nebylo jen v našem vlastnictví, a nebylo rozdílu mezi urozeným a neurozeným. Jen čas a řád vynáší jedny nad druhé. Je urozenost v rozumu a v moudrosti, jež rozdílí Bůh, ne bohatství. Atenský král Erechteus dává ponaučení svému nástupci. Chci mnoho naučení schrnout v málo slov. Hleď nejdřív osvojit si vlídné chování. Buď spravedlivý k boháči i k chudému. Tím úctu k sobě získáš v širém okolí. Hleď nabývat ti peněz cestou poctivou, když chceš je ve svém domě dlouho podržet. Co nepoctivě získáš, to tě nespasí. Jen prázdné mluvky nevaž k sobě přátelstvím a ty, kdo přízeň špatností si kupují, chraň od příbytku svého pevnou závorou. Styk vyhledávej s osobami staršími, však bujnosti, jež nezná nic než žert a smích, se varuj. Špatná rozkoš, krátká potěcha. Až dojdeš moci, chraň se rozmařilosti a lidu k hanebnostem nezneužívej. Kdo chudým dětem žádných lidí ublíží, i sobě připravuje konec potupný. Vliv nepoctivých nenech v obci narůstat, když špatní lidé domohou se bohatství či zodpovědné místo v zprávě obsadí, tu štěstím spichnou nad vše očekávání. Rád zlé si tropil. Mlč, když sám zlé zakoušíš. Sám vzedy posed, jiným kážeš o zdraví. Úspěchy špatných lidí a spupný blahobyt jsou pomíjivé hodnoty. Nešlechtí původ toho, kdo bezpráví páchá, jen věčný čas, jenž spravedlivě hodnotí, dobře sám odhalí lidské špatnosti. Neznámý básník, jen špatný člověk cení nové přátele a dřívějšími přátelstvími pohrdá. Když vůči těm, kdo uksivdili neradi, je nespravedlivé se hněvem zatvrdit, pak ani vděčnost nenáleží osobě, jež dobro jenom z donucení prokáže. Euripides, hned spravedlnost k tobě nebo k jinému, kdo provinil se, nepřistoupí, do slabin ti ránu nedá, ale krokem pomalým, až jí se zlíbí ničemného dostěne. Víš, kladu málo dobrých, nežli špatných ov. Když vidím špatné trpět zasloužený trest, tu věřím znovu, že jsou bozy nad námi. Bůh dbá jen velkých věcí, malých však klidně ponechává náhodě. Agaton. Je jedna věc, již nedokáže ani Bůh. Co bylo? Změnit, aby za to nebylo. Aischylos. Chtít dobrodiní prokazovat zemřelým, či chtít jim škodit, na tom mnoho nesejde. Ti mrtví necítí už radost ani bol. Však nadevším bdí ještě božská odplata a spravedlnost mrtvých nezapomíná. Euripides, kdo myslí, že se viny vznesou na křídlech až před tvář Bohu, kde je do desk díjových prý, kdo si opíše, Zeus, že do nich nahlíží a lidi soudí? Kdyby lidské poklesky Bůh zapisoval, Nebe nestačilo by je pojmout v celé šízi ani každého Zeus po zásluze strestat. Spravedlnost však zde blízko, kde si bydlí, jen ji hledejte. Myšlenky starých řeckých tragiků o pravdě, moci a právu četl v etické knihovně v režii Jana Tůmy Josef Somr. Z překladu Zdeňka Vysokého připravil Václav Cibula.